A už se mu rozjel nožičku. Je vhodné samozřejmě na spodní část kapsy dát určitou část substrátu, měřené množství, pokud si vlastně podržíte Barnabáš. Kdo by to mohl být? To je absolutně normální. Před samotným zasazením je zapotřebí to na tom talíři do toho koláče. Dovedte si to tak košněte všichni. U toho dosadování samozřejmě do misky je důležité, aby se všichni přidávali substrát a opatrně přitlačovat. Na těch rostlin se pečuje rostlin, případně některých dobrý, no. To bych to na kolejí, nebo... A jak dlouho jste to teda měl? 6 hodin v průběhu. musíme hlídat, jak Jak to vypadá? takže to Na 90. No, Jolíku. vždyckých rostlin, zvláště u orchidejí, kdy po čase rozložit, tak aby případní skřínky nebyly substrátu, které už tvoří jakoby zeminu, takže je zapotřebí ten substrát vyměnit. Důležité je to přihnojování, samozřejmě si dva způsoby přihnojování, ať je to sekupený čepenovými hnojivy, případně do těch specifických rostlin, které jsou kapsy, volně, tak je vhodné používat hnojivo Interlon přibližně jednou za 14 dní. Samozřejmě záleží na kvalitě hnojiva a také částečně vlastně na vegetační období. Vyhlašujeme novou soutěž o ceny, které věnovala výrobce hoštických hnojiv, substrátů a dekoračních materiálů pro zahradu. Soutěžní otázka zní, čeho pochází vápník obsažený ve speciálním organominerálním hnojivu na boksusy? Za A. Z dolomitického vápence, za B. Ze schránek mořských živočichů. Svoji odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru for, mezera A nebo B, na telefonní číslo 906 010 a to pouze do středy 14. března do 12 hodin. Ti diváci, kteří správně odpovědí na soutěžní otázku, získají balíček výrobků z hoštic a propagační předměty. Soutěžní otázku také najdete